Takže dneska to máme i s BMW odvozem tady z autobusové zastávky. Je to pan Duchek? Dobrý den, do Pročedaru, prosím. Jo, tak jsem správně. Tak jo, díky. Velký pátek, no? No, dneska, o, ty vole, to, dneska to musí být velký pátek. My jsme si večer řekli, jo kurva ty vole, dneska to stálo za to. Takže vás tady vítáme, a říkám vítáme, protože tady nejsem sám. Zdar! Dneska je tady opět se mnou pan Denis, ale jak můžete vidět, nejsme tady s našima koloběžkama, jsme tady u vody. U vody už jsme několikrát byli v našich videích, ale dneska tady jsme tamhle s tím krámem a ke koloběžkám se teprve chystáme. A my teďko jsme nastartovali náš den pomocí tady Denisovo babče. Přestěhovali jsme ji zpátky po zimě na chatu a teď se přesuneme zpátky ke mně. Jo, napřed ještě k Denisovi, složíme manťáka. Updatíček od minulého videa, kde Denis píchnul, tak se povedlo opět koloběžku dát dohromady. Denis vám potom všechno poví, jaký zase starosti s tím měl a co všechno to obnášelo. Málem na tom nechal nervy, skoro koloběžku vyhodil z okna, takže skoro, no. Máte se dneska opět, doufám, na co těšit. A my vyrážíme! Děkuji, kámo, to je moje nová kára, co si pořídil. A co to je moje Audi, co jsem ukradl? To snad ne. To je černý značek, vidíš to? To je kvalitní německá kvalita, normálně světla jako nový. Je to rok 2027 výroba, takže úplně novota, vůbec se to ještě nevyrábí. A není to moje, pořídil si to tady ten pán za kamerou. To má pravdu. A jedem dál. Kámo, víš, že to celou dobu nenatáčelo? Sedíme v autě, já tady teda nemám moc místa na hlavu, protože tady Denisovo strop vypadá asi takhle, jak vypadá. A ještě jsem vám zapomněl říct, že k minulému videu a samozřejmě i k těm předchozím jste nám psali opravdu dost zajímavých a pěkných komentářů i ohledně toho, na jakých koloběžkách jezdíte a tak podobně, takže bychom dneska mohli na nějakém pěkném místě ještě zastavit a na ty komentáře si nějak zareagovat a trošku s náma takhle jako nazdílet zase společní zážitky. Takže jedem. Takže dorazili jsme k Denisovi a s manťákem, jak můžete vidět, to vypadá následovně. Opět úplně rozebraný dekl a tady nějaký vedle toho věcičky na opravování. Tamhle ice scooter, který pořád od toho prvního dílu, kde jste ho mohli zahlídnout, není pojízdnej. Kde je lepenka? Jo, přidělanej lepenkou. A tady teda na tom manťákovi v minulém videu píchl gumu. Tak teďko už je teda tvrdá jako kámen, musím říct. Dani, kolik to bylo práce vyměnit tady tu gumu a opravit to, aby držela? Ale potom, když už jsem věděl jak, tak to byla na 10 minut a pohoda. Jelikož tam jsou bezdušové gumy, tak jsem koupil ventilky na bezdušovou gumu. Ty jsem koupil teda dobrý, jo, ty jsou v pohodě, ale jak jsme rvali už několikrát tu gumu ven a dovnitř, tak už prostě tam jsou jako díry tady přímo u toho hrávku a tam tady utíká vzduch. Takže nakonec to vyřešilo co? Cykloshop, ne? Tady v Plzni. Hele, cykloshop naproti Plaze. Jo, osmičkou je teda hodně jiná, to ruše než to má být, ale nějak to tam je. Ale drží to tam. A drží to. To je důležitý, že jo. Teď tady akorát čistíme kryt, protože mi rezonuje, si myslím. Dělá to takový hodně zvukový zvuky teďko. Má to dělat takový bzz, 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 a Denisovi to dělá. Takže dekl už máme skoro přišroubovaný a za chvíli vyrážíme na naší... Vyrážíme na nandání koloběžky do auta. To vlastně taky, takže tady ten skládací mechanismus, který moc dobře neskládá, ne, se bude muset opět ne, složit. A tam to pěkně posralo právě. Právě odjíždíme od Denise ke mně, jak můžete vidět, tady máme naloženýho jeho manťáka, ale stala se taková věc, když jsme odcházeli od Denise z bytu, tak Denis samozřejmě si neskontroloval, nebo než odcházel z toho bytu, prostě nevzal si klíče. Ne, to a já prostě jsem ty dveře rovnou zavřel. Takže už jsme se do toho bytu nemohli dostat. Naštěstí u mě doma má Denis náhradní klíče a díky tomu teďko se do toho bytu dostane zpátky, jinak bychom museli volat zámečníka. Ne, za mámu. Nebo za mámu, přesně. Takže se nám to komplikuje, ale za chvíli vyrážíme. Netočíme, viď, ještě? Točíme. Jo? Takže jedem, ale už jedem nějakou dobu. Takže už jsme vyrazili. Máme za sebou teďko nějaký, řekl bych, nevím, 4 kilometry. Ale točit jsme začali až tady, protože
Tady začíná něco trošku zajímavého. Tady mám pocit, že jsme na našich videích ještě nebyli. A teďko míříme směrem za, víš, jak to myslím. Neříkám vám nic, že byste měli vědět, jak to myslím, ale víš, jak to myslím, je totiž můj bratranec, který má přezdívku, víš, jak to myslím, protože používá hodně často slovní spojení, víš, jak to myslím. Takže takhle jednoduchý to je. A na podzim teďko, tak jste mohli vidět stříbrnýho Peugeota 406. Není mu nic. No tomu je teda. Ale teďko, tak má Peugeota 407 a mění na něm, nebo snaží se měnit, oba přední tlumiče. A teďko se tam s tím nějak na parkovišti mrcasí, takže jsem zvědavej, v jakém bude teďko stádiu. Tak tady je to velký servis. Nazdárek a špárek. Tak co, jak to jde, jsi hodně nasranej nebo málo nasranej? Hodně. A je, je. Tady to mi trvalo, než jsem povolil, kurva, ale problém je tady jiný. Jsou to nebudu. Ježiš, to je horko. To je horko. Jak ten šroub byl smělej, tak hele. Vidíš, když se mi to protáčí film. Aj, tak to je blbý, no. No to typí, no. Mám úplně stejný musí. Takže já jsem se tady posadil na rampičku a tamhle Denis se angažovaně vrhnul do pomoci Ondrovi a už přesně tady došlo k věci, že se seknul jeden šroub a nejde teďko povolit, takže Ondra je pěkně přinasranej, ale všichni čekali, že tahle situace nastane. Otázkou bylo jenom za jak dlouho, takže to nastalo už asi tak po první půl hodině rozebírání toho ramena. Takže my tady chvilku teďko pobudeme a za chvíli pofrčíme dál. Nasrade. Ale to stůj, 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 stůj. Já. Ježišmarja. Do p***e, kurva. No, prst. Ježišmarja. Šroupe venku a my můžeme veselé pokračovat dál. Po půl hodině, co jsme tady. Jo, dali jsme to, tady díky Denisovi, mně a tamhle panu Ondrovi spolupráce všech nás tří pokračujou a možná jedna strana tlumiče bude vyměněná i za nějakých 7 nebudeš hodin. Takže právě jdeme od, víš, jak to myslím, udělali jsme dneska dobrý skutek. A jsem si udělal mikinu, aby nebylo takový horko. Jsem úplně spocenej teda, protože jsem na celou dobu něco dělal, on tam jenom blbej čuměl. Tak jak jste mohli vidět, u mě doma ten kryt sundanej, tak to bylo kvůli tomu, že rezonoval. Teď jsme ho dali zpátky, když jsem ho zašrouboval, už všechny šroubky byly povolený a už je to dobrý. Pořád teda ta jednotka je taková, jako nevím, podle mě načatá. Jsem načatá. Úplně načatá. Tak co mi vlítlo na pas? To vás stínám, ty vole. Ale dá se, jede mu tady víc, jo, takže mu to vytáhne, když jede v pohodě, ale mě úplně moc ne teda. Jako vytáhne to v pohošede, ale už je to úplně náročnější. Teda jako, nebudu říkat, že ne. Je to moje runway! Když já dám plnou a ty, tak máme stejnou maximálku. 65 jsem měl nejvíc. Pak já 61 teda. Ty vole. Začnu jezdit bez toho krytu. Pořád se mi šoupe. Ty vole, no, to byla jízda.
Právě jsme objevili budku přání, takže si jdu rovnou vyzkoušet. Já bych si přál, tyjo. Přál bych si koloběžku. Oh, už je tady, ono to funguje. Děkuju, ahoj koloběžko. Tak se jdem na ní rovnou projet, ne? Co říkáte? Budka přání prostě funguje. Takže právě jsme na dalším odpočívadle a právě až teď jsme zjistili, že záběry z toho, jak odjíždíme z místa testování rychlosti na okruhu našich manťáků, nemáme, protože proč? Protože jak jeden, tak druhý to napřed. Svalím to jenom o sebe. A na takovémhle krásném místě se tady teďko nacházíme. Ale bordel tady nenechávejte, je tady čisto docela. Tady podchůdek, tam nadchůdek a tady vás to zavede do takovýhleho krásného plácku. To je moc zajímavý, takový místo na pikniky hned vedle vlakový tratě. Takže vám ty vlaky budou krásně projíždět nad hlavou. A my teď chvilku posedíme, napijeme se, budeme pokračovat dál. Mám pěkný horko už i v tričku, takže březen za dobře docela. 50,3 voltů. Kolik už tě kleslo dohromady? No, o 4 vojty. Úplně stejně. Jo. Může to znát ta guma, no? Klesalo mi to víc o dost. Byly větší rozdíly. Zabrčuji do hrbolů, do výmolů. O, to je celý smot, ale pořád se dá. Pořád se to jako dá. Pěkný výlet tady taky máme, to je nádherný. Tak pojedu přímo teda, ne? Protože zase ty kamínky, zase můžu lítat. Mám to dobrý kopec nahoru. Tam říkám nic, to je docela zima v tom lese teda. A jsme tady, můžete vidět to rozhlednu klon, to je dobré. Asi. Ne, někdo tam je dobrý. Jaký pití si tu můžem dát? Už mám 19 km. Jsou 25, takže jdeme na rozhlednu. Jo, to můžu. Jdeme právě nahoru na rozhlednu, pojďte se mnou. To by neuhádli. No, aspoň to není jak plzeňská věž. No. To je horší. To je trošku víc. Jo. To jenom 3 patra. Ušli jsme už asi 18 pater. A ještě tam nejsme. Když to vidět, jdeme o prděl. Zas. Ale je tady Wi-Fi free. No. Na tu. Jo. Jo, vypíčko. Dobrý. Jaké byl výstup? Byl blbej. Ještě zítra budeš toho zadýchalej, víš? Jo. A tamhle máme koloběžky zaparkovaný a někdo už nám je okukuje. Je. Mluvíš nějak hodně zdrceně? Mluvím, no, tak ještě nabírám trošku síly po tom výstupu. Teď bude ještě sestup dolů, že jo? Tak uvidíme, jestli nás to zdolá úplně, nebo budeme dobrý. Ale je to teda lepší než jít nahoru, musím říct. To je východu, jak mě domluvá. No to určitě. Kdyby to jim dělali výtah aspoň. A jsme venku. Takže vyrážíme od rozhledných chlum. Vyrážíme od rozhledných chlum a momentálně míříme do Alberta na pizzu. A potom se podíváme opět za výš, jak to myslíme. A jestli nějak pokročil s ramenem. S tlumičema. Jo, s tlumičema vlastně. No, je to hrozný. Tak jedem. Čeká nás tady opět trošku lesní cesty, ale když se s ní vypořádáme, tak už... Narekuperujeme, no. Ale 62,5 voltů, tak uvidím dole. Je prej potvrzený, že tady ty minimotor s kontrolery opravdu dokážou nějaký ty volty do té baterky vrátit nebo něco opravdu narekuperovat. Ty krásně nám tady lidi uhnuli z cestičky, tak to má být.
Ježišmarja, to je hrozný. Mantis opravdu není jakoby stroj na polní nebo lesní cesty, takže já tady trpím společně s ním. Ne, že by to bylo nějaký vyložený jako nepohodlný tenhle cesta, jako na koloběžkách typu Xiaomi. Nechápejte mě špatně, by to bylo daleko horší. Ale prostě tady ty koloběžce se daleko víc líbí opravdu na pevným asfaltu a ne na takovýchhle kostrbatinách, ježišmarja. My máme totiž naše koloběžky rádi, nechceme s nimi dělat úplně nějaký harakiri. Kdybychom chtěli jezdit po lese, že jo, tak si koupíme co? Wolfkinga? Nebo jaká koloběžka je ještě hodně do terénu? 0,1 jsem zaraz uvedoval. 0,1? Jo. Já asi 0,2, kámo. To je cestička krásná. Tady se to frčí dobře. To je vončo. Akorát to sluníčko teda hodně bodá do očí. Víte, teda tady taky malinko fouká, ale je to pohodička. Když zpomalíme, tak je úplně krásně. Já jsem si vzal opět nahoře na rozhledně na sebe bundu. A teďko už zase bych ji pomalu nejradši sundal. Takže na to, že před pár dny, kdyby závodník, tady byly tak 3-4 stupně, teď tady máme 25. Je to paráda. Jo, jedem tudy asi. Asi oslepnu z toho sluníčka za chvíli. Chyba brzdi daný, nemám tě v záběru, sakra. Co tu? Borco rychlovko. Aha, ty vole, hodně pici, hodně. Dobrý den. Jak poprosil jednu tady tu s tím ananasem. Jo, jsi mě to zaplatil. To tělku. Právě budu barbar. Dobrou chuť. Mně to fakt chutná, ale dobrá. Je dobrá, jo. Jako na lokáci v Albertu. To stejně, ale fakt. Takže máme tady ještě kafíčko, jsem si dal potom po pice. A než ho tady dopiju, a už jsem si stihnul spálit jazyk, takže to usrkávám pomalu. Než to dopiju, tak tady jak vidíte tu krásnou řadu sloupů, tak vám tady mistr někdo ukáže přímo takhle se záběrem na ty sloupy, aby to vypadalo jako že jeden pěkný slalůmek. Kdo si myslí, že trefí sloup, ať hodí komentář. Tak my jedeme teď mezi sloupy. Asi na to seru. Bojím se o svoji baterku. Aha. Ty vidíte, kolik má dán? Tady vidíte, kolik mám já. Momentálně míříme zase za Vyšako, myslím. Jdeme se podívat, jak na tom je. Když jsme tam byli na posled, jsme odjížděli, tak na tom byl tak jako, že ještě neměl ani vyndaný tlumič, který se snaží vyndat. A podle mě, když jsme tam ani nepřijeli, tak si myslím, že to ani jako nevyndá. Jsem fakt zvědavý na Vyšako, myslím, protože připadej se jistý, že to vymění jakože. Tlumič, samozřejmě. Potom bych to viděl ke mně domů pro flešku a my jsme tam nahodili když tak nějaký soubory, abych se mohl taky sestříhat. A pak ještě k Danovi domů, kde mám auto, tam asi něco sestříháme a jo, potom k večeru, tak to stříhnu dobou už auta, no. Hlavně nádrží krásný, to zajímavý nádrží, no. Tady to rekonstruovali, je to tu docela fajnovka, jako. Když tady na druhé straně koukám, že fajnovka to není, to docela zřícení, no. Hezký moc teda tady. Tak
vole, ne, ne. Ne, ne. A je to vyndaný. Ty kráso. Ten heber se ti trošku hnul, ne? To jí tam ještě. Ne, to koloběžka natáčí mě. Ten už na sračku. Celý ten zlumičí na sračku, kámo. Ten, no to, to, to ten jako. Ten se vrátí dolů a to, ten nejde zpátky, vole. Ty krávo. Mission failed. We'll come next time. Takže čus, pic. Dobrá dostavka. Jo, došlo, no fajn. Takže vyrážíme dneska už po druhý od výše jak to myslima. Dneska to je fakt dlouhej den, ale fakt plnej zážitků a mám s toho úplně mega radost. Jo, stihli jsme Chlum, test rychlosti našich manťáků na okruhu. Stihli jsme Chlum, už jsem říkal vlastně, odvez Denisu od babčů přestěhovat na chatu, takže dost úspěchů dneska. Já tady pustím Denise před sebe, ať je trošku vidět v záběru. Jo. A slyšíme dál, kam máme teďko namířeno, míříme opět k Denisovi domů, jelikož naše koloběžky ještě zdaleka nejsou vybitý, mě to ukazuje ještě přes 60%. Denisovo manťák je na tom trošku hůř, každopádně to vypadá, že bez problémů bychom měli oba dojet. Myslím si, že střih dnešního videa zabere ne 10, ale možná tak 20 hodin. Takže jedem. To bylo efektní, klopíš to ale pěkně občas do těch zatáček, jo? To bylo hodně dobré. Čau, Dani! Kolik jsem měl nahnáno, jak jsem spat. Jo? A přitom si zase vůbec nespat ani. Kámočům tady to hodně vyrostlo, ne? To hodně vyrostlo. Jako tohle vůbec tady nebylo? Nebylo, no. Myslíš, že je to jako lékařská fakulta Ukrajina? Ne, u katedry. Lékařská fakulta. No hele, je to hned vedle fakultky v podstatě, takže to asi je teda jakoby patří k tomu, no. Hustý, hustý. A teda jako Bolevecká 34, zajímavé, opřená, vole. Zelená, modrá. Na semaforu, doufám, že stihnem. Mohli bychom tady autínko odbočuje zrovna, tak dobrý. Stihli jsme to. A, no a tímto za chvilku se bude blížit konec naší dnešní výšky, si myslím. A vlastně tím i našeho dnešního videa, který momentálně nedokážu říct, jak bude dlouhý, ale vzhledem k tomu, kolik jsme toho dneska natáčeli, si myslím, že to úplně krátký nebude. Když se tady podívám, kolik máme, tak máme už krásných 35 kilometrů dneska ujetejch. Takže doufám, že jste taky dneska krásně provětrali vaše stroje. Pokud teda na nějakých jezdíte, pokud jenom nekoukáte na naše video, samozřejmě i když jenom koukáte a žádný stroj nemáte, tak je to taky v pořádku. Já jsem přesně takhle začínal taky, sledoval jsem video od pana mistra Karotky, a.k.a. Lukáše Mrkvičky, který do dneška je vlastně nejznámější YouTubeový koloběžkový kanál v Česku, si myslím, a vlastně moc ani dalších takových není, takže takhle to bylo a až vlastně díky němu já jsem si pořídil koloběžku. Ale klidně vlastně tady počkám. O kurva králík! O kurva králík! Máme ještě poslední zastávku, Dani, co to tady máme? Máme tady králíka, který žere člověka a dělala to Plzeňská univerzita. Univerzita? Jo.
Já jsem věděl, že to je nějaký jako takhle známý nějaký umělec, že to dělal. Před pár rokama to i nově namalovali, protože ta barva docela stejná. No, je teďko takový hodně jako růžové, no. A vím, že když to sem přidali, tak byl hodně jako velký hate ze strany lidí, že co to tady dávají za paskvil, ale očividně i králík prostě přes všechny ty hejty tady vydržel. Takže byste si chtěli jako podívat na něj, tak tady je. Jedeme dál, ukončit tohle video. Vojtí jako v záběru mám 41 něco, takže to bude dojetí úplně přesně a za chvilku začíná možná echo, kde teď bude docela kopec. A já teď do toho kopce zapnu echo a je to. Tam se málo si ho paní, tak si přitáhl na druhou stranu. Ujímavé velmi. Tady tam dřív bydlel v Krešovský. Tam se dělo věcí, to vám povím, co se dělo dost. Doufám, že to vůbec natáčí. To je natáčí. Vidíme Dana, jak se předkrčil, ale já už to nemůžu jako na to jet. Tady by to šlo asi, no. Dobrý. Vyhlídka Silván! Vyhlídka Silván! Takže dojeli jsme na závěru dnešního videa. Máme tady krásnou vyhlídku, opět, jakože, tyjo, mně to přijde tady už jako tradice, jo. Že v našich videích máme prostě krásný vyhlídky. Tak doufám, že aspoň tohle oceňujete. A my jste s vámi dneska bohužel rozloučíme. A je to vlastně první video, jsem chtěl říct, kdy ještě nám svítí sluníčko. Není tma. A my už vidět, vlastně... Přesně. A když bychom to měli zhodnotit, tak jsme ujeli nějakých 37-8 kilometrů. Hodně slušný. Hodně ke 40. Takže Denisovo manťák je na tom tak, že by to akorát tak do těch 40 kilometrů možná dojel. To dojedeme na těch 40. Přesně. Mu je na tom trošku líp opět, což teda překvapuje, ale očividně i... Takže bohužel Denisovo mobil je úplně pošahanej a vypnul se nám v půlce našeho nahrávání, takže musíme tady tu minutu, kterou jsme tady mluvili, dotáčet znova, ať to nemáte bez obrazu, jenom zvuk. Jediný snad, co teda nám se tam nenatočilo, kdyby jsme příště třeba zkusili udělat test dojezdu, kde bychom si to dali na eko nebo na dvojku a jeli do těch 30 km v hodině, tak bychom viděli ještě rozdíl v tom dojezdu, když jedeme kudlu a když jedeme fakt pomalu, protože dneska jsme to docela dojeli. Takže sledujte kanál Bike O'Clock. Jo, kurva, to je jiný kanál. Takže sledujte náš kanál, lajkujte, odebírejte, děkujeme moc za lajky, čím víc lajků uvidíme, tím víc budeme sázet ty videa, tím víc nás to bude bavit. Fakt každou volnou chvíli jsme spolu a snažíme se prostě dělat ty videa, co to jenom jde. Děláme pro vás maximum, takže děkujeme za ohlasy a u dalších videí zase čus!